přišel kapřík. Není to žádná obluda, tady místní, ale je to kapr, což mám radost. Přišel na kuličku, Kilkryl, jestli se nepletu, známýho kuchaře, tamhle z Kolína. Já mám radost, kolega taky má radost, protože jsem ho vytáhl z bivaku, ale on mě vytáhl ráno z bivaku. Takový krásný prcek, 7,8 kg. Trošku má. A tak tady by jsou takový celkově divný, jako ty divný huby. Asi je to tím, že jsou často chytaný, nebo jestli si někdo bere občas do bivaku, těžko říct, ale... jo, nádherný. Tak, my ho jdeme pustit. A jdeme možná chytit dalšího. Tak potom. Další z pískovny, krásný záběr, krásná jízda, já jsem ještě takovouhle neměl tady. Já mám teda dotaženější brzdu teda, jo, aby to nikam nejelo až do Haleluja. A nádherný. Váhu nevím, nevážili jsme odhad 7 kg max, možná, když bych ho vzal s podložkou, tak 8 teda. Nádherná ryba. Krásný, čistý, zdravý, podle toho jak bojoval, tak hlavně v kondici. Krásná rybička. Budeme ho pustit a možná ještě něco chytneme. A jestli ne, jste nám to nepřáli. Tak jo, tak se podívejte, chytejte a mějte se krásně. U další ryby zdar. To nejkrásnější, co může být, vypuštění prostě krásné ryby. To se zpět. Ale co to krmí pořádná kulema. Já jsem si to tam zakrmil. Na toho lososa to vzal, viď? Jo, od papa. Mě to neměl ani 3 minuty. No to... Krát, nějaký lopaťák, píčo, zase, co to rve, ty vole.